Mirek mi nabídl k vyzkoušení nové áčkové křídlo UP Dena. Převzalo několik vynálezů z výkonnějších křídel, například bezopletové vršky šňůr nebo užší popruhy, takže by mělo být podobně výkonné jako Makalu, ale s bezpečností ENA. Startuje ochotně. Jednou se mi orhož zachytí šňůra, ale stejně odstartuji. Užší popruhy jsou příjemné. Líp se mi navlíkají do karabin, kde mi překáží pultík. Popruhy uší mají stejnou barvu jako středová áčka, což mi nevyhovuje. Na startu někdy potřebuji po středových áčkách rychle hrábnout a 4 červené popruhy vedle sebe jsou matoucí. Popruhy Cček jsou dole propojené s Bčky. Zlepšuje to prý ovládání popruhy na speedu. Mě to při startu trošičku překáželo. Trochu to snižuje rychlost hrábnutí po Cčkách, ale dole by se na to myslí zvyknout. Přišlo mi, že bezopletové šňůry se trochu víc zešmudrchávají. Řidičky mají silnější magnety a dají se vytáhnout jen dolů. Na startu mi to zase spíš vadilo. Jsem zvyklý je odepnout třeba jen zápěstími. Letové vlastnosti mi přijdou úplně srovnatelné s Makalu. Nepoznal bych, na kterém křídle letím. Lidi ze země mi později říkali, že jsem proti větru letěl dost pomalu, ale nikdo vedle mě nebyl, takže chybělo srovnání. Mně přišlo, že je to úplně normální rychlost. Bokem na vítr se speedem jsem letěl normálních 40 km/h. Když bych si měl po kurzu vybírat křídlo, tak asi vezmu zase Makalu, ale pro opatrnější piloty bude Dena dobrá volba. Když přijíždím na ranou, tak ještě docela fouká, na přistávačce je několik pilotů, nahoře ještě víc. Mně to nějak strašné nepřijde, tak startuji a po chvilce svahování chytám dvojkový stoupák. Když už jsem bezpečně nad kopcem, tak vidím jiného pilota, jak přelétává u lomu nízko nad hřebenem za kopec, kde ho bere rotor, který s ním po chvíli praští o zem. Před dopadem se křídlo kroutí jako žížala a pilot se kývě pod ním. Přijde mi, že dopadá na sedačku, což je asi ta lepší varianta, než kdyby v kyvu narazil čelem. Ihned k němu běží několik pilotů ze startu a pomáhají mu. Později přiletí i vrtulník. Doufám, že bude v pořádku. Já vytočím 1150 metrů nad mořem a vydávám se směrem na Milou. Tam bohužel nic nechytám, tak zatáčím na Odolice, kde přistávám blízko silnice. Tomáš Adámek, který cvičí na rané na přistávačce, je tak hodný, že zbalí a přijede pro mě. Díky, Tome. To ještě nevím, že zhruba ve stejnou chvíli, kdy měl nehodu jiný pilot, tak Toma z přistávačky zvedl čertík 5 metrů do vzduchu a taky s ním praštil o zem. Bolí ho záda, ale jen jak je stav v pořádku, což rentgen později potvrzuje. Kvůli vrtulníku jsou všichni piloti uzemnění, takže mi ani nemusí být líto, že jsem letovou hodinu strávil cestu zpátky na ranou. Nehodu vyšetřuje policie, která si na mě bere kontakt, protože to mám natočené. Video pošlu i inspektorovi LAA. Vítr zeslábl, tak s druhým startem trochu váhám a startuji, až když vidím ostatní piloty točit. Přidávám se k ním a nastoupám do 11 metrů nad mořem. Jeden borec s žiletkou nám ukazuje, jak se středí stoupáky. Přijde mi, že jádro každou chvíli jinde, ale on ho vždycky rychle najde a všechny nás předstoupá. Pak stoupák končí, on a několik dalších pilotů odlétá. Já vypadávám z koncentrace, beru si rukavice a přemýšlím, kam letět. Nevšimnu si proto, že několik pilotů, včetně Toma Novotného, točí kousek dál jiný stoupák. Nebo ten stejný uskočený, až do 1350. Už se k ním ale nedostanu a přistávám nahoře na rané. Pak už jen sled dolů. Rousti si dole dají sváčů a ještě půjdu na pasát. Mně se ale moc nelíbí směr větru a už jsem dnes vylítanej, tak jdu domů. Dnes byl událostně nabitý den. Ráno jsem zvažoval, jestli je do Berouna nebo na ranou. Rozhoupal mě Kája, který na rané už dopoledne trochu potočil. V Berouně to prý bylo celkem divoké, narazy až 10 metrů za sekundu střídané se zdechlinou. Na sondě, která je na rozdíl od rané po minutách, jsou podle mě vidět intervaly tak, jak chodili. Na rané jsem vyzkoušel Denu a potkal spoustu chroustů. Taky jsem si koupil vysílačku,
která by se mi hodila na Kapucínu, kde mi ji půjčil Víťa, a v Černěvi, kde mi ji půjčil Míra.